Jak už to tak bývá, tak po dokončení filmu o Kambodži jsem zjistil, že jsem na pár věcí prostě zapomněl. Chtěl jsem je tam vlastně říct a no, prostě skleróza. No. Takže tohle to je jenom takové velice kratoučký doplnění o dvě malilinkatý příhody. Tohle to je na minutu nebo na dvě. V Bandlungu, v hospodě, jsem potkal mladíka. Dali jsme se do řeči a on mi říkal, že pracuje jako policista. A já už jsem byl trošičku v náladě, tak jsem byl trošku takový jako drzejší. Tak jsem se ho zeptal, a úplatky bereš? A on povídá, beru, jinak bych neuživil rodinu. Takže to je jenom taková malinká ta věc. Ano, a když jsme u těch policajtů, tak v Angkoru, když jsem odcházel z jednoho chrámu, tuším, že to zrovna byl Bajon, tak mě tam oslovil stojící policista a říká mi, hele, nechceš koupit odznak? Já na něj trošku vyhalil oči a prostě se ukázalo, že bych chce prodat svůj služební odznak za, nevím, naši asi stovku. No, tak jsem si přivez prostě suvenýr z Kambodži. Tak to je taková malinkatý dovětek k tomu filmu, který jsem právě teď nahrál na YouTube. Tak. Lajky. Dejte mi lajky a odběr.